Tak já vás tady vítám při večeru. Já se jmenuji Tomáš Kukrál a povím vám něco o Open Nebule. Bude to takový spíš úvod, začátek, já víc ani neumím. Nejdřív takový úvod, co to vlastně ten cloud je, jak to běhá, potom něco o Open Nebule a potom vyzkoušíme i instalaci a rád bych za ten čas, co tady mám vyhrazený, stihnu nainstalovat všechno, co budeme potřebovat, aby nám běžel cloud a pak si něco vyzkoušíme. Takže víte třeba někdo, co to je cloud? Nebo umíte to nějak pojmenovat? Oni o tom všichni často mluví, ale málo kdo jako ví, co za tím stojí. Myslím, že každý za tím představuje něco jiného. A že to je nějaký iCloud, to neberu, to není cloud, to je bloužiště. Kofolu k tomu, kdo něco typne. Tak já si myslím, že je to prostor pro nějaký výpočetní výkon, který se ale stěhuje různě všemi. Mám někde neznámo, kde je ten výpočetní výkon. No, to je dobrý, to jsi zase skoro trefil. Tohle je definice od Gartnera. Je to tak jako hezky napsaný, ale v zásadě to znamená to, že máte vlastně nějakou farmu, kde umíte nějakou virtualizaci. Já jsem si vždycky představoval, že to je prostě, že mám ten výpočetní výkon úplně oddělený od toho úložiště a od těch dat a tak. A ono to jako v důsledku zase tak úplně není. Nebo respektive někde jo, Amazon to třeba tak jako má, ale to, čemu se v Čechách říká často cloud, tak to je taková hezčí virtualizace. Takže je to v zásadě jenom taková hromada hyperů, kde nějak umíte provádět migraci a takovýhle věci, elasticitu třeba, že dokážete přidávat výkon, ubírat výkon na storage. Tak máme takový tři základní typy. Buď máme IaaS, což je Infrastructure as a Service, a to je třeba to AWS nebo od Rackspace. A to vypadá tak, že ten zákazník, ten koncový uživatel si spravuje celou tu infrastrukturu. Že zákazník řekne, chci tady mít pět virtuálů, nějakou síť mezi nima a tady nějaký IP adresy a takhle. Takže ten zákazník si spravuje celou tu infrastrukturu, ten dostane ty virtuály. Potom takový level nad tím, to je platform as a service, to je třeba Azure od Microsoftu. A tam už ten zákazník si nedělá apt-get a neřeší si nějaký firewally, ani ty virtuály, ale používá tu službu. On má něco nainstalovaného, dodá k tomu svoje zdrojáky a ty mu běží na nějakým zařízení, který provozuje ten provozovatel. A pak ještě vyšší nad tím je software as a service, a to je třeba Gmail, Facebook, a tam je o tom, že už ten zákazník vůbec neřeší tu službu pod tím, ten software, a jenom to využívá. Řekne, chci tady mít okýnko, kam se přihlásím a budu tam mít e-maily. Tak to je software as a service. On vůbec nic nekonfiguruje, jenom to používá. Jenom kliká, nic dalšího. Tak, a pak ještě další možnost, jak se ty cloudy dají dělit, je na public, private a hybridní. Ten public cloud, to je něco, co se snaží asi tady většina firm provozovat, takových těch známějších. A to je, že máme nějakou infrastrukturu, nějaký cloud, nějaký hyper a pustí tam kohokoliv, kdo si řekne, a jsou tam všichni ty zákazníci na té infrastruktuře dohromady. Potom je privátní, a to je, že si v organizaci řeknete, no my máme docela dost tady těch virtuálů, chceme na to nějaký cloud, ale ten cloud je jenom pro tu jednu organizaci, a nikdo další to nepoužívá. Takže tam se nepotkávají různí zákazníci. A poslední je hybridní cloud, což je kombinace mezi tím. A většinou se to provozuje tím stylem, že máte nějaký privátní cloud, kde si držíte ty svoje data, které chcete mít jako jenom u sebe. A v případě, že potřebujete větší výkon, tak ten část přesunete do publiku, třeba nevím, do Amazonu. A často se dělá tak, že vy si třeba držíte aplikaci, ale web, který prezentujete těm zákazníkům, třeba nějaký váš e-shop nebo něco takového, dokážete rozjet zvedle, pokud vám ten výkon váš nestačí. Takže teď takový shrnutí všeho, opakování. A to, že cloud není jenom ta virtualizace, že to je i ta inteligence pod tím a ta elasticita, všechno to do toho patří. Že cloud není jenom OpenStack, jak se často slyší, a ještě se tomu často připojuje CDN, že cloud, CDN, OpenStack, všechno to známe, ale nevíme, co je pod tím. Takže to není jenom cloud. Cloud není iCloud. Já si teda dovolím říct, že iCloud není cloud, ale úložiště. Akorát se to hezky jmenuje, no, tak jako já chápu, že to slovo je moderní, že se to musí často používat a že to je marketing. A tady poslední, že do toho cloudu patří třeba ta zmíněná Open Nebula, který se budu věnovat dál.
Takže teď končila ta černá část přednášky a začne ta lepší část přednášky, ta modrá, o OpenNebula. OpenNebula je IaaS. Vzpomněl si někdo, co to znamená? Nebo? Pěkně. To jste mě překvapilo, děkuju. Takže vlastně je to o tom, že poskytuje ten nejnižší level, že poskytuje těm zákazníkům ty virtuály. Zákazník řekl, chci pět virtuálů, nějakou síť mezi tím a vy jim to dáte. Orchestrátor, taky krásné slovo. Mně se to strašně líbilo, že o tom všichni mluvili, jsem vůbec nevěděl, co to je. A to je v zásadě to, že to je nějaký takový centrální řídící bod, který řídí ty fyzické prostředky. Řídí storage, říká vám, kde leží jaký image pro jaký virtuál. Řídí hypery, aby věděli, kde co mají pustit, kde co mají vypnout. A ta OpenNebula je postavená s tím, že se začátku snažil, aby to bylo co nejjednodušší, ale zároveň, aby to bylo flexibilní řešení, který dokáže splňovat ty požadavky, které se na to kladou, s tím, že si to pustíte, je to jednoduchý, ale dokážete do toho kdekoliv šáhnout a upravovat to a stavit na tím další věci, které potřebujete vy. A skládá se to z dvou takových základních věcí, základních jako modulů, které vám můžou běžet jak na jednom nodu nebo na víc nodech, to je jedno, k tomu se pak dostanu. Že máte nějaký head, což je ten frontend, který má tu inteligenci, a pak nějaký worker nody, který to jsou ty hypery, který drží ty virtuály a ty vám opravdu pracují a ten frontend je řídí. A na OpenNebula je krásný i to, že je napsaná tak jako, já bych to řekl, multiplatformně. To jádro je v C++ a zbytek je v Ruby, v JavaScriptu a v Shellu. Což je hezký v tom, že ono to vůbec není omezený, v jakým tam budete pracovat s skriptovacím jazykem. Když si řeknete, že tak fajn, poběží mi to v Pythonu, tak když dokážete vracet jedničku a nulu, tak ty vaše moduly, které si do toho dopíšete, můžou běžet v Pythonu. Když zařídíte, aby všechny ty nody uměly v Pythonu, tak není problém pracovat v Pythonu. Když zvládnete nějaký další obskurní jazyk, třeba Bash, tak Bashi si tak jako pustíte si to Bashi, něco vrátíte a v pohodě. Když budete dodržovat to API, který tam je, tak vám to OpenNebula vezme a můžete to v pohodě běžet. A já často slýchám, že to je takový řešení, taková garážovka, co si staví tam nějaký kukrál na felu a tak. Ale ono to tak úplně není. Ono to moje řešení tak trošku vypadá, ale používají to i docela větší firmy. Třeba Akamai, to je taková dost známá. China Mobile. A víte třeba, co dělá RIM? BlackBerry, no. Tě už taky dlouho nebylo slyšet. Tak asi dělají OpenNebula místo BlackBerry. Tak víte, co je tohleto? No, to je Golf a je červený. A ta OpenNebula má modrou barvu. Tohle je takový OpenStack. Ono, to je super, jako jezdí to asi superově, krásně, ale má to strašně části, já bych to dohromady dávat nechtěl. A asi bych to asi nezvládnul dát dohromady. Víte, co je tohle? To je Nebula. No, to je Nebula. Všimněte si, že to má pár částí, ten motor, ten už je složený, takže si to nemusíte skládat, nalejete do toho krát benzín, ten podvozek taky tak nějak sedí, takže to dáte dohromady. Jo, jako tohoto je ještě verze 3.2, to má hnusný interface, ale teď už máme 4.6, to je mnohem hezčí. Takže vám to jezdí a pak už si to můžete vyladěvat, když to tadyhle u toho, tady strávíte půlku života tím, než tam vůbec nasadíte ty kola. Když to tady už můžete pochvilit, když to takhle spásnete dohromady, tak otočíte klíčkama a jdete. Tak, teď už jsme si pohráli s obrázkama, teď jak to opravdu funguje. Tak to nahoře, jak je tam ten velký frontend a Wonder, to je one Demon, tak to je ta hlava, to je to co to řídí. A já ještě možná začnu trošku jako z boku, to jsou ty data story a image. To je nějaká storage, která zařídí to, že máte image dostupný na těch hypervisorech. Buď jsou tam různý přístupy, že můžete buď nějakou sdílenou, nebo to můžete i přesouvat mezi jedním druhým. O tom pak taky budu dál mluvit. Takže tady je tam ten jeden frontend nahoře a pak je tam ty dva nody. Já tam mám třeba dva, v té ukázce budu mít jeden. Je to úplně jedno, kolik tam máte, když jich není tisíc, když těch tisíc by možná taky šlo. Neskoušel jsem to, já jsem jich nejvíc 10. A potom tam máte one admin, což je taky krásný. Tam nepotřebujete žádný jako další spojení k těm nodům. To používá úplně obyčejný SSH, že se to připojí SSH, něco tam provede přes toho uživatele one admin.
a jedete dál. A pak máte nějaký hypervisor. Další krásná věc, že vás to neomezuje, jestli budete mít KVMko, Zen, nebo co, VMware, cokoliv jiného. Dokážete tam v tom hypervisoru pustit jakýkoliv. A potom vám už to běží ty koneční virtuální stroje. Pardon, to znamená, to má agenty jakoby i pro jiný platformy, než teda Linuxí virtualizace? Jo, určitě, děkuji za otázku. Určitě tam běží Zen a běží to VMware, se tam dá strčit. Ten OneDaemon, to nevím, jestli se to dá pustit úplně na všem. Běží to jako primárně na Linuxu, ale ty nody můžou být jakýkoliv jiný. Tam jde o to, aby tam byl nějaký přístup k tomu OneAdminu, který s tím dokáže něco dělat. Mám bych se zeptat LXCčko. To nevím. Myslím, že se to všechno je jenom karta. Jako, že to neumí kontejnery. Plnotučná virtualizace. Možná by se to dalo nějak přiohnout. Určitě by to šlo. Ono to používá Libvirt. Libvirt má implementovaný. Já nevím, jestli úplně je implementace přes ten OneAdmin, aby to s tím umělo. Já jsem to teďka jenom narychle zadal do Google a vypadá, že na to přímo na OpenNebula.org je nějaký plugin pro LXCčko. Ideálně, tak jo. VZ-ko taky. OpenVZ-ko? No. To nevím, jestli to Michal Google. Já bych musel předělat prezentaci. Já to používám na tom KVMku. Ale viděl jsem to běžet na VMwareu a ty další to jsem neskoušel. Ale jako pokud umíte v Ruby, tak se to není problém tam dopsat, nebo v jakýmkoliv jiným skriptovacím jazyku. Tak teď trošku k té architektuře. Základní věc jsou data story, což zní krásně učeně, ale je to v zásadě jenom místo, kam se ukládají ty informace. Já začnu od těch souborových, což je největší nuda, to je k ničemu. Teda jako na začátek je to k ničemu. Tam se dají třeba ukládat jednotlivý soubory, který si tam dokážete připojit. Nebo se do toho ukládají kernely, který si pak dokážete pustit bez toho, abyste ho měli přímo v tom vašem virtuálu. Ale přiznám se, že za tu dobu, co to používám, jsem to nikdy nepoužil. Další je systém, to už je trošku zajímavější. Na tom vám běží ty jednotlivé virtuály. Takže když se ten virtuál pustí, tak on si v tom systémovém datastore vytvoří nějakou svoji něco a z toho se pouští ten virtuál. A pak image jsou připraveny ty image, které se nakopírují do systému a z toho se to pak dá pouštět. Takže image je vlastně jenom taková samoobsluha, kde se to vezme, dá se to do systémových a z toho se to pustí. A ty datastory se dají provozovat různě. Buď přes SSHčko, což je krásný, pokud používáte, jak se to jmenuje, share nothing. To znamená, že ty jednotlivé nody spolu mají co nejméně společného. Takže když vezmete nějaký virtuál a chcete ho nasadit, tak se to z imidžů přes SSHčko nahraje do toho jednotlivého nodu a tam už všechny ty data jsou uložené v tom nodu. Nemá tam žádný sdílení těch dat jinak. Takže když vám padne všechno ostatní krom toho jednoho nodu, tak to pořád běží. Což je poměrně hezký řešení. A já to pak budu ukazovat a nemusí se to vůbec konfigurovat. Má to nevýhodu v tom, že je to pomalejší, protože to šifrování, to SSHčka sem tam nějakou chvíli trvá. A ještě to má jednu nevýhodu, že to neumí live migraci, protože musíte to přes to SSHčko nějak překopírovat a to se live moc úplně dělat nedá. Když chcete dělat takovýhle věci zajímavější jako live migraci a mít nějaký distribuovaný file systém, tak od toho by to mělo umět Ceph a GlusterFS. Což se přiznám, že jsem neskoušel, mě to všechno běží v jednom racku, takže není proč to tam úplně dělat. A nebo se tam dá používat normální NFSko, kde na všech těch nodech si přimontujete nějaký storage a pak ty jednotlivý ten systém a image data store je na té storage. Takže se dá dělat live migrace, že jednomu hyperu řeknete, hele, vypni to, ten druhý si to pustí mezi tím a přehodíte to live. Tak, kudy se do toho leze? Jsou tam různý rozhraní, buď normálně přes CLIčko, že dáte příkaz one něco, třeba one host, a pak už jako normálně příkazama si to konfigurujete. Je k tomu docela pěkný klikací rozhraní Soundstorm, to já vám pak ukážu, což běží jako taková nadstavba nad tím headnodem, který to řídí. Je k tomu API, který je pro Ruby, Java a přes XML RPC se dá volat, a OCCI, což je univerzální přístup do cloudu. To tam vám ukazovat nebudu, ale taky se to dá použít. Já většinou používám to CLIčko, což je takové řešení, pokud chcete přímo, tak je lepší to API, protože CLIčko funguje jenom tak, že vám vezme ten váš příkaz, kde napíšete
vytvoř mi tenhle ten virtuál s tímhletím imidžem a z tohohle toho templateu, přeloží se to do toho API a z toho se to pustí. Takže lepší je používat to API. Další věc, to s tím jsem se zabýval diplomce, že jak se tam dá používat síť. Já teď budu ukazovat jenom dummy, nic dalšího tam není, že si prostě vytvoříte jako obyčejně, když máte nějaký libvir nebo nějaký hyper, že si tam vytvoříte nějaký bridge, do kterého všechny ty virtuály připojíte, což úplně zajímavý není. Pak se tam dá pustit 802.1 quo, že vám to rozhazuje do těch různých VLAN. EB tables, to taky jako furt nic, a dobrý je ten open vSwitch, což je takový, já už jsem o tom mluvil na Instafestu, což je takový lepší bridge vlastně, který vám hodně lepší bridge, který vám dokáže emulovat něco jako fyzický switch virtuálně, že to umí, já nevím, umí to NetFlow, umí to různý takový další věci, co potřebujete. A to umí konfigurovat. Ale ta podpora je tam taková zvláštní, bych řekl. Je to prostě, že si furt pořád musíte konfigurovat ten vSwitch a musíte řešit, jaká je konfigurace pod tím. Není to až tak hezký, že byste řekli, aha, chci NAT na tuhle tu síť a pod tou sítí budou tady ty další tři NATy a tady budou ty virtuály. To tam nejde, musíte si to pořešit v tom Open vSwitchi a buď Open nebude říct, jak s tím má pracovat, nebo si to nastavit a říct, jak to má používat. Tady je rozkreslený to rozhraní, o kterém jsem mluvil. Ten Open Nebula Core, to je to C-čkový jádro, který to řídí. Nad tím máte nějaký API, který je volaný těma CLIčkem, grafickým rozhraním nebo nějakýma kontrolérama. A pak je tam ještě scheduler. To funguje tak, že vy přes to API řeknete scheduleru, že chcete něco nasadit a on to jednou za čas projde a ty všechno vám to tam pustí. A tam úplně dole jsou rozkreslení ty jednotlivé služby, co to dělá. Ty virtuály se monitorujou, nějaká story sdílení, síť, autentifikace, to je zajímavé, to si pak ukážeme. Jako databáze se dá používat, myslím, MySQL, SQLite a moduly, který si tam naimportujete. Tak, jelikož je to taková abstrakce nad tou obyčejnou virtualizací, kde máte třeba nějaký hyper a tam si pouštíte nějaký virtuály, tak tady je to ještě vlastně jako nad tím, že máte řešení, které vám řídí ty vaše hypery, které máte pod tím. Takže máte nějaký image s nějakým operačním systémem a provádí se tam kontextualizace. Já už jsem o tom mluvil předtím, že vlastně vezmete nějaký skript, který tomu image řekne, hele, nastav si tuhletu IP adresu, budeš tam mít toho uživatele, zároveň chci, aby ten root měl tenhle SSH klíč a pusť se takhle s tím. Takže vy si řeknete, že si chcete tady těch 50 virtuálů a oni si to nastaví sami, že nemusíte to procházet nějak buď po jednom, nedej bože, nebo aspoň nějakou službou, která vám to nakonfiguruje. Ta úplně nebyla, to tam umí nastrkat sama, a vy pak jenom v tom imidži toho virtuálu uděláte to, aby se vám to pustilo podle toho, jak to nastavíte. Tohle všechno si napíšete do toho templateu. Takže máte template, tam je napsáno, pak uvidíte, že tam je třeba, nevím, 3 procesory a 2 GB RAMky a tenhle ten image a tyhle ty dvě sítě tam chci mít a ty kontexty všechny. A potom nasazujete ty templatey, ne ty imidže. Což já jsem s tím trošku bojoval, že mi to úplně nedocházelo, když jsem dělal s těma hyperama. Tady máte nějakou jako před takovou šablonu, takový předpis, jak má ten virtuál vypadat. A to pak nasazujete, ne nasazujete rovnou image. Takže se tam třeba špatně dělá, jako že to chcete nainstalovat. To je takový nešikovný, vy si to pustíte a vy ještě nevíte, jako, co tam chcete do toho dát. Takže nejlepší postup je, že si to někde připravíte ten image u sebe, který je připravený, má tam tu kontextualizaci, která umí číst ty data z té Open Nebuly. Tam nahrajete ten image, toho, kde jsou disky a všechny tyhle ty věci, co potřebujete. A do templateu okraje označíte, chci tam použít tenhle image a s těmahle parametrama. A to potom dál nasazujete. Tak má to takový docela zajímavý věci, který jsem jinak jinde neviděl, ale docela se mi to líbí. První je marketplace, což je v českém překladu krásně přeložený jako tržiště. A to je v tom, že vy si to nainstalujete a pak si to chcete nějak vyzkoušet, nebo používáte pořád to samý. Takže buď můžete použít marketplace od té firmy, co vyvíjí Open Nebulu, kde si vlastně řeknete, aha, tady chci tenhle ten CentOS a tuhle tu verzi, a ono se vám to naimportuje jako image, už si ho nemusíte vytvářet. A ten image je připravený pro to. Nebo třeba my budeme používat TTI Linux, což je dobrý na to, že si to vezmete, pustíte a vyzkoušíte si to. Další docela zajímavá věc jsou hooky. A to je, že se tam dá napsat to, že když ten virtuál něco provede, nebo se mu něco provede,
že třeba, nevím, failne NFSko, tak s tím můžete pustit nějakou akci, která běží dál. A třeba vám to vyřeší, nebo vám to pošle e-mail, co já vím, cokoliv. Potom další věc jsou ty, kdyby vás to zajímalo, klidně mi toho skočte a zeptejte se. Mohli se zeptat k těm háčkům, je jima možný řešit ty věci typu vypnou virtuál a jako akce návazná, na to se třeba provede nějaká rekonfigurace toho OpenWare switche pod tím? Asi, jo, to ne. Je tam hook, který dělá na shutdown se pustí. Ale tohle je lepší řešit v těch síťových modulech. Všude je síťový modul, který dostane parametr, vypni to, a on tam měl by se to řešit spíš asi vedle. Jinak dá se to takhle řešit. Já jsem tím třeba viděl řešení, že se to nahazovalo do Puppetu. Ale na to je taky modul, takže není potřeba si proto psát hooky. Pro Puppet a pro Salt, tak myslím, mají testy, jsem viděl, možná mají nějaký další. Potom další tam jsou virtual data centers. A to je, že dokážete tomu zákazníkovi dát úplně virtuální datacentrum, včetně všech sítí a tohle, a on si to může konfigurovat. A máte to v té jedné vaší OpenNebule a úplně oddělíte ty dva zákazníky, který o sobě neví. Vám to běží v jednom tom cloudovém řešení, ale oni o sobě neví a připadají si, že mají každý jako svoji nebulu, akorát nemůžou do toho nejvyššího levelu. Zóny, to je něco jako má Amazon, že si řeknete, aha, když to tadyhle spadne, tak to tadyhle nahoď. Něco takového v tomhle smyslu. A probíhá tam monitoring a to je tak, že ten core se ptá, respektive ty skripty nad tím corem se ptají těch hyperů, jestli ty virtuály běží a jak se mají a tak, jestli je mít dost místa na datastoru a tak podobně. Jsou tam takový dva problémy, které jsem narazil já, neříkám, že jich tam není víc. A to je to, že ten monitoring nepozná ten stav toho virtuálu. Že vy máte nějaký virtuál, který tomu hyperu se zdá fajn, virtuál mi běží, ale když je tam kernel panic, tak hyper si myslí, že fajn, virtuál mi běží, ale vy nevidíte dovnitř do toho virtuálu. Nebo když vám to lehne na něčem úplně jiným. Prostě vy víte, že vám ten virtuál běží a nevidíte dovnitř. Na to pak se musí použít další moduly, které tam v tom základu nejsou. A doteď do verze 4.6 to neumí přesunovat mezi datastorama. Takže vy máte nějaký, já nevím, 50-gigový image, nahrajete si do špatného datastoru a pak, abyste ho přesunuli, teda doufám, že to neumí, já myslím, že to neumí, nenašel jsem to tam, že místo, abyste ho přesunuli z jednoho datastoru do druhého, což je jako, ono to v těch datastorech není uložený jako soubory, ale je to nějaký jako zahešovaný, ještě to v databázi napsaný, co je v jakém hashi a takhle. Ale místo, abyste ten 50-gigový image přesunuli z jednoho místa, z jedné složky do druhé, tak vy ho smažete a těch 50 giga uploadujete znova. Což není úplně správný řešení asi. Ale nenašel jsem, jak to udělat jinak. Nikde jsem to neviděl, nějaký řešení rozumný, který by fungoval. Slipovali, že to bude ve 4.6c a buď jsem to špatně nainstaloval, nebo to tam prostě není. Můžu ještě skrypt na prosadu. Jak to funguje vlastně s údržbou toho jako s updateováním? Jako zákazníkách, jako je to updateů, nebo jak se to stará? Jako o ty virtuály? No, ne o ty virtuály, o ten obsah. O ten kód. Takže jo, mám pod tím nějaký vlastně virtualizační platformu, jak to pak tím vůbec udržbou, jako pak je to nezávislé, nebo se ne. Jako všechno? Když oni mají tento virtuální datový centrum, tohle jste myslel? No. Tak to běží pod tím, takže já když si updateuju OpenNebu, tak oni dostanou všechny updaty z toho. Že oni mají vypadne to, nebo je to prostě takový to, jako že se restartem, že jo, to takový ten problém, že jo, ten hypervisor, když potřebuju, tak jo, jasně, chápu. Někde vedle, když to jde, že jo, když potřebuji nějakou dostupnost, nebo to musím schodit, maintenance okno. Jo, ty update tý OpenNebule se dá dělat za běhu, nemůže se ty virtuály nemusí vypnout. Vypne se ten scheduler, takže v tu dobu se nemonitoruje, nebude se migrovat a nebude se nic dělat s virtuálama. Ale já jsem to dělal tak zrovna teď převčírem, že jsem updatenul ten hlavní, tu hlavu a pak jsem updateoval ty nody. Takže ty virtuály v tom LiveVirtu pořád běží, to s tím se nic nestane. Případně se to dá namigrovat na jeden, updateovat jeden a to namigrovat zpátky. A pokud máš v tom datastoru SSHčko, tak to neumí. Jinak když máš nějaký jiný datastore, já to třeba na tom NFSku dělám, že to prostě přehodíš takhle. Já to pak můžem kouknout nějaký grafy, jak ty migrace běhají. Jsem ještě něco chtěl. Jo, ještě se dá udělat to, že máte failover těch headů. Že ta databáze je tam dvakrát a ten frontend je tam taky dvakrát. A nějak se rozkládá zátěž, když jeden vypadne, tak běží druhý.
Takže s tím se dá řešit ta migrace ještě o level way, že když tu migraci zkazím, tak mi to pořád funguje, dokud si tu databázi úplně zničím. Jestli už nejsou dotazy, tak já bych tím skončil tu nudnou část a jdeme konfit. Já jsem se vsadil, že tady stihnu za tu hodinu nainstalovat OpenNebulu, protože OpenStackaři by to nikdy nezvládli, kdybych tady jich bylo 10. Takže jdeme na to. Já vám tady popíšu situaci. Já tady mám dva virtuály, SUD a SUD 2, kde běží nějaký nejmenovaný operační systém, je to Ubuntu. Zase budu poslouchat půl roku nadávky na to, že to je blbý operační systém, ale chápu to a baví mě to. A takže začneme. Tady to bude ten head a SUD 2 bude ten jeden node, který bude něco dělat. Já se teď umluvám, že asi nebudu koukat na vás, já tady mám tahák vedle, protože bych si to všechno napamatoval. A ještě si tu pustím ten tahák jednou. Tože ty příkazy jsou některý pekelně dlouhý. První je to jenom, že nastavíme PPAčko jako ten repozitář do toho serveru. A to je z jeden důvodu, proč se držím pořád toho Ubuntu, protože většina těch firm, které to vyvíjí a i používají, tak používají Ubuntu, takže já si tam teď jako dvěma příkazama přidám repozitář. A už se nemusím matlat s tím, že nějak něco updateu, nějaký knihovny, prostě to běží, testuje se to v tom. Když to, kdybych tam měl nějaký jiný, Debianu je to asi taky, ale kdybych tam měl nějaký, nedej bože, FreeBSD, v tom bych to asi takhle jednodušší neměl. V Portage to třeba není zatím, čeká na někoho, kdo se toho ujme. Teď, no to ne, Kukra neumí skriptovat, to víš. Tak, teď jsme si to updateli. A teď instalujeme ten head, takže dáme apt-get install. Slovy klasika apt-get install port je hotovo. OpenNebula, to je ten základní core. A pak tam máme OpenNebula Sunstone. Jo, jako má to pár závislostí, no. Chvíli to bude trvat. Ale na tom serveru to není nějak dlouho. 70 mega to má, vidíte, dohromady, takže to žádná hrůza není. Já to teda ještě paralelně pustím na tom druhým, my jsme se tím potom nezdržovali. To je ten samý virtuál, běží to na jiném hype, ale je to pořád v jedné síti. Přidáme klíč. Jenom teď tam instaluješ... Já teď instaluju úplně jako... Takový vzorek tý OpenNebuly. Jasně, ale instaluješ tam radši OpenNebula a OpenNebula pomočka... Pomočka Sunstone. Sunstone, a ten je... Jo. Ten to je jen takový to klikací rozhraní webový. Je to v realistech napsaný. Když jsem to zkoušel, tak to trvalo pár minutek, no. Do 5 minut by to mělo být hotový. Kdybyste měli třeba nějaký dotaz, rád se vám budu věnovat. Na Gentoo, jaká je to zoufalost? No, tam to není. Tam jde o to, že žádná firma to teď nechce úplně, co to vedou, G12, nebo tak nějak se ta firma jmenuje, tak ty to testují pro ten, určitě vím, že to testují pro Ubuntu a Debian a na CentOSu to běží. Můžeme se podívat. Zeno servery jsou teda teďka puštěný jako virtuály. To jsou dva virtuály. Zenu, jo. Toho to běží v KVM-ku teď. KVM-ku. Takže budeme dělat KVM in KVM. A to normálně jde, jo. On to KVM-ku neschová, ten VTX příznak z toho. Schová, ale když mu tam dáš VMX, tak ti to půjde. Třeba tenhle ten jde, to je taky zajímavý, tenhle ten první virtuál běží na nějakém serveru, na kterém běží AMD, na AMDčku a je starý a neumí to. A ten druhý, ten běží na jiném hyperu, to je nějaký Dell 2926 něco, nevím kolik. A tam je na Intel a tam mi to běží. Neříkám, že to nepůjde na tom AMDčku a tam nějaký starý Debian, který je starý, když je novej, že jo, to známe všichni. Takže tam se mi to nepodařilo, jinak je to jenom z toho důvodu, mohlo by to běžet klidně na jednom. A taky to nemá dost ramky. Už teď máme už víc přiděleno než to. No video, už jsme u za chvíli to bude tu. No jo, tak našel jsem 4.6. Jo, ale není to v těch Portage. Ne, je to na Bugzilla. Ale aspoň je to na Bugzilla. Jo, ne, já se přiznám, že jsem to v tom Gentoo neskoušel. A nemá to ani nějak jako zběslý závislosti, závisí to prostě pouze na těch technologiích, které jste prezentoval. Není tam jasně no, Ruby tam jako... Ruby, různý hypervisory... Livir tam určitě bude, no. Zároveň, no. A to Ruby on si nainstaluje vlastně sám taky z balíčku, takže když používám třeba, nevím, něco, tak...
tak to je nezávislý, že? Co používáš? No, NVM na správu jakože těch verzí a... To se já si přiznám, že nevím, co to je, to jsi říkal. Jakože Ruby instaluju přes NVM. Jo, to je jedno. Version manager, to je. To je v pohodě, akorát musí se držet těch verzí, pro které oni to píšou. Ono v Ruby se dělají takové hezké věci, když máš nějakou starší verzi, tak ono to funguje. V Pythonu to nefunguje, v Ruby to funguje, ale občas to dělá trošku jiné věci. Takže je dobrý se držet těch verzí, které oni tam doporučují. Respektive, když máš vyšší, tak je to v pohodě, když máš nižší, tak si to trochu koleduješ, ale možná to pustíš. Já právě používám takhle to v tom čistým virtuálu z těch jejich balíčků, že ti to nahodí všechny tyhle ty závislosti, jak mají být, včetně toho, že to na něco je libvir s tím, že to přidá práva tomu OneAdminu, aby do toho šahal. Takže pro takovýhle demonstrace je to úplně super. Potom, kdybyste to třeba nasazovali v nějakým produčnějším prostředí, tak je asi vhodný nepoužít ten jejich web server, a pustit to v něčem robustnějším. Oni tam mají něco, myslím, že to nedoporučují pro použití v nějakých zatíženějších prostředích, já nevím, 150 virtuálů a tak takovýhle. Respektive 150 zákazníků, kteří tam v jeden okamžik budou chtít klikat. Už jsme u SK, tak snad pojedem. Veselé historky z natáčení. Zajímavé je, když tam třeba spadne to NFSko. Nebo se tam něco takového podaří. Tož se pak, jako, mně se třeba stalo, že mi běželi dva stejný virtuály na dvou různých hyperech. A to nechceš. To je poměrně jako nevhodný řešení, no. No, teď se zeptám, jako, jak je tam řešený fansik teda? Jako, aby se to nedostalo mezi sebe, ty zákazníci takové? No, když třeba řeším teda... Pokud jsem to pochopil, ta OpenNebula jde nakonfigurovat tak, že tam se použijou ty zóny a je tam teda nějaký high availability. No. No a teďka teda dejme tomu, že mám společný datastore a jeden ten hyper ztratí komunikaci s tím headem, ale pořád vidí na datastore. Head si teda myslí, že hyper umřel, vystartuje to na tom druhým hyperu. Přesně tak, no. A teďka, no a fencing by tohle měl řešit, že jo? Fencing by měl říct na tomu prvnímu hyperu, hele, průšvih, teďka jsem ztratil komunikaci s headem, tak shazuju třeba síťový rozhraní, nebo jasně. Něco takovému. V MVR je to řešení, takže se harbituje ten data store. Jsem se dobrý, se tohle stane, se rebu. Ale jako to je to jako skoro nejlepší řešení, co můžu udělat. No. OpenNebula by to mělo fungovat, jako ta čistá OpenNebula, co my teď nainstalujem, ty je to úplně jedno. Když jako třeba v tom, ten jeden hyper pustíme manuálně, že mu to dám fakt narvem, vedle přes libvir, tak to prostě poběží. Ale je proto nějaký řešení, myslím, že se tomu ne Flow, bude to tam pak vidět, který umí dělat to, že řeknu, že už nemám virtuály, ale že mám nějakou službu. Kde je definováno, že potřebuji nějaký virtuály z těch templateů. A ono to řeší to, aby třeba vždycky běželi tři virtuály z toho templateu. A to už si řeší i to, aby se nepustili dva na jednu. A nebo potom, že ten high availability je pak možný řešit třeba nějakým VRRP nebo CARPem už přímo mezi těma užitečnýma virtuály. Já si myslím, že i do budoucna je takový docela rozumný řešení mít ty virtuály jenom na tu čistou práci a nebýt na ní žádný data. A všechno si tahat od někač dál. Že jako mít nějaký data store, respektive jako storage pro ty virtuály, což nemusí být ten data store, že to je něco jiného. A ty virtuály mám jenom na tu čistou práci a nic do nich neukládám. Výborně, takže jsme doběhli dál, takže máme nainstalováno. Teď si vezmeme ETC One, tam jsou takový ty základní konfiguráky a v Sandstone server si tady upravíme, aby nám to poslouchalo na všech interfacech, protože kdyby to bylo jenom na localhost, tak se na to nepodíváme. Jo. A myslím, že OpenNebula by měla běžet rovnou, tam s tom si nahodíme. Tak a tady si firewall dá, tak se na to podíváme. Je to 147.32.47.104.20.14.28.69. No a vydám. A defaultní admin je OneAdmin. A heslo je vtipně v nějakém souboru někde tady. Jo, tak to je...
Jo, já to pak dám někam na web, aby to bylo přístupný. Varlib One, to je home toho OneAdmina. Teď je tady tečka One a Sans... Ne, OneOut. A tohoto heslo se pokaždé generuje při té instalaci znova. Když si ho pak změníte, tak s tím není problém, akorát mě se to nechtělo měnit, abych to nemusel předělávat. A tohoto už je to klikací rozhraní, který jsem tam sliboval, že, tam, že se to nemusí jenom na tom virtuálu to chvíli trvá, má jenom chudák asi dvě jádra. A tady už si to pěkně můžete všechno doklikat. Tady je to OneFlow, jak jsem říkal, s těma službama, že se tam že nadefinuje nějaká služba, která běží, ale musí se to doinstalovat, není to tam v té defaultní instalaci. Ale teď si s tím moc nepohrajeme, protože tam nemáme ty nody, které by nám tam pracovaly. Takže druhý bod bude, že si nainstalujeme ten druhý nod. Jo, ještě všechny ty úkony, které se v tom pak dělají, je dobrý dělat jako OneAdmin, protože ten tam má nastavení ty práva všechny a má přístup tam kam my potřebujeme. Tak, co tady mám další vtaháku dál? Jo. Vezl jsem si do .ssh, protože to řízení probíhá přes SSH, tak je důležité, aby si všechny ty nody mohly SSHčknout na ty ostatní nody bez hesla. Takže se tam přendají do všech nodů a do toho frontendu ty SSHčkový klíče. Je dobrý se podívat, jo, už ten jsem, no tady je to jedno, ale tenhle jsem chtěl. Je dobrý si podívat na ten konec a dávat si pozor, abyste měli všude stejný. Protože pak to špatně se to debuguje, když vám SSHčko řekne 0, vrátí vám to 1 a nevidíte nic. Chvíli to trvá, takže dávat si pozor, aby tam byl ten správný klíč. Takže já si ho přidám do Authorized Keys. A vyzkouším si to OneAdmin localhost. Jo, tak jsem taky nechtěl. Ještě si do konfigu přidáme, že všechny hosty, což jako, jo, když si to budete instalovat někam na ostro, tak je dobrý si s tím pohrát, který hosty to dává. A vypneme strict hostky checking. Oh. Jo, je pak je dobrý tam jednak... Není jednodušší si tam jednou přihlásit a napsat tam je, což no, a mohl bych to, jako pro řešení, někde to řešíte, tak tohle to dělat nebudete, tady to je proto, když máte ty virtuály tam nadaný. Pro Oscara to tak uděláme. Já si to tam teda dávat nebudu. Ale to je taky druhá chyba, s tím se taky jako na to bacha, protože on ten musí tam všechno vyskočit bez jakéhokoliv ptání, takže to se taky špatně debuguje, když vám ten démon vrátí jedna, že se mu to prostě nepovedlo, ten monitoring. Takže speciálně pro Oscara to dělat nebudeme. A jo, tak jsme si vyzkoušeli. Teď si tu složku .ssh dáme na ten not. .147.32.104.28 má a do tému pod někam šoupnem. Tak, tadyhle si, teď jsme na tom druhém nodu. Jednu instalaci máme hotovou. Takže teď si tam nainstalujeme tu OpenNebulu. To tady zní nízko. Naběhlo to. Mě tady děsíš. Jo, je to na Ubuntu, to běží, takže může se stát, že nám tady vypadne Wi-Fi a pojedeme to samý akorát lokálně. Já jsem to nechtěl instalovat lokálně, aby to netrvalo strašně dlouho. A protože install OpenNebula, pomlčka Node, bacha na to, když tam dáte bez toho Node, tak se vám nainstaluje zase celý ten řídící všechny ty věci. Tohle to už má závislostí míň, to má jenom, no, míň mega. A tenhle ten node je rychlejší, tady by to mělo běžet rychlejc. Můžeme si zkusit, že dáte třeba one, já nevím, one, my tam toho moc nemáme, one host list, tak vám to vypíše ty hosty, které tam máte. One user list, tam by něco mohlo být. Tím se to obládá tím CLIčkem. V zásadě to dělá úplně to samý, svítí to moc, nesvítí, dobrý. V zásadě to dělá úplně to samý, co dělá to klikací rozhraní, akorát někdo prostě nerad kliká, tak to používá jinde, no. Teď se nám zase nainstalují všechny ty další. Nemělo by tam být tolik závislostí na Ruby, jako bylo předtím, protože tam nebudeme potřebovat Ruby. A můžu se ještě zeptat, to KVM-ko, nebo no. To už je dobré, to už se nainstaluje taky z těch balíčků, nebo to můžeš
Ne, to se neinstaluje samo. To jsou závislosti toho Open Nebuly. Jasně, takže ono má v základu závislost na tom KVM. No, můžeme se podívat, jestli někdo víte, jak se v APTG to dělají závislosti, tak já se na to rád podívám, nevím to. A že ještě přes DPKG, Aptitude Show by to mělo věřit. Ne, vidět, ale že se nastavuje k VEMu. Jo, nastavuje se k VEMu a přijá to u usera One Admin. Ale nevypíšu vám všechny, co tam jsou, no. Jo, pohodě. Tady je právě pěkný, že to je opravdu jedním příkazem, žádný další instalace se tam nemusí dělat. DPKG velký I a file dev, ale to ne, to bych chtěl ten alt. To je pohodě. Takže až budu chtít použít něco jiného, tak to musím explicitně jako vyburovat. Respektive... Aptitude, show a Open Nebula. Ukáže to závislosti, jo? To nevadí, to jsme chtěli. To chceme. Ano, protože chcete i to. Jo, to je nějaký Open Nebula tools, základy, nějaký VGET, curl, Ruby tam je, tohle tam hodně. Kvemu utils. Jo, jo, to je. Já ho nevidím, ale věřím, mám tam. Jo, kvemu utils. Zatím, respektive ono to je i v tom základu, že nemusíte přidávat ten source list, ale je tam nějaká stará verze, není tam ta 4.6, která vyšla prostě někdy před týdnem, 14 dněma nebo tak nějak. Jo, my třeba do produkční používáme 3.2, tuším, že tam máme. A ono, zkrát tam nejsou ty funkce, které vymysleli teď nově, takže zase takový rozdíl to není. Tak, teď by mělo být vlso.tmp.se z toho nějaký věci. Výborně. Takže teď máme nainstalováno. A uděláme ze sebe one admina, respektive neuděláme, uděláme ze sebe roota. Varlib one, to je zase home toho one admina. Tady vidíte, že tam je jenom pár věcí, že tam je to SSHčko a nějaká konfigurace. Tady, když si dáme to samý, v té samý složce, tak je tam toho hromada, protože tam jsou všechno to řízení k tomu. Teď si tady prostě smažem .ssh, protože to jsou ty klíče, ono si to hloupě, i když instalujete ten not, tak si to vygeneruje zase další ssh klíče. Což by se dalo, že byste na každém nodu, včetně toho frontendu, měli klíče všech těch dalších nodů, ale to je hrozně práce, teď jako minimálně na tohleto. Pokud přijmete to, že prostě všechny ssh klíče jsou stejný, tak se to dá provozovat takhle, je to i v tom jejich official návodu. No, to se přiznám, že jsem fakt neskoušel. Teď jsem se zase, jo, teď si tam skopírujeme ty nový klíče. Tomu posu se ho do varlib one. Aha. Jo, aha, já se tady vykládám a nekoukám. Děkuju. Ale si nesmazat ten základní klíč. Tak, teď to nějak chouvnem. Tak teď by v tom tečka se měly být ty správný klíče. No. Zase jo, je to ten správný one admin sud, kdyby to byl ten spatný, tak tam bude sud 2, bude ten lokální sud, je jiný sud. Teď si tak jako zkusíme být zase one admin a se si udělat na ten druhý server. 104. Jo, dík. Se trošku klepou ruce. 14. Jo, teď se nás to zeptá na tohleto. A už by to mělo jít, a mělo by to jít i z toho druhého. ...28 je ten working note. Jo, to běží rovnou. Takže teď by nám to mohlo fungovat tady. Já to udělám tady, že přidáme toho hosta. Když si nainstalujete ten hyper, připravíte si to, tak si tady takhle v host úplně jednoduše trapně naklepnete. 147.32.104.28. Děkujeme Bubenický kolej za dvě IP adresy. KVMko, networking default, nuda. A teď tam je. Teď za chvíli by tam mělo naskočit, že už není init, ale že je on. A jestli nenaskočí, že je on, tak budeme něco debugovat. Chvíli to trvá, teď to čeká. Jednak až to ten shareware zjistí, že má nějakou práci, provede to v tom kóru a zároveň ten interface se neupdateuje každou chvíli, takže musíme dát občas refresh. Jednou za čas to dělá asi 10 vteřin nebo 30 vteřin nebo tak nějak. Tady už vidíte, že to naběhlo,
vidíme, že tam jsou dvě CPUčka, to teda na Hyper nic moc, a gigaramky tam máme. Ty dvě CPUčka jsou důležitý, to si pamatujte, to bude ještě sranda. A teď další věc, když to máme on, tak si přidáme ty data story. Ono tam nějaký defaultní data story je, ale to se nedá použít pro to nasazování těch imidží. Takže první bude, tady musím dát nějakou záložku. Tady. Budeme to migrovat přes SSHčko, takže to bude systém. Bude to systémový data store. A to je asi všechno. Jo, tady je ještě transfer z SSH. Images. Jo. Přidáme. A to je v zásadě jenom to, že se v tom /var/lib/1/datastore se můžeme podívat. Teď jsem datastores a vytvoří se tady stovka. By se měla vytvořit, až tam něco dám. Až se mi to namigruje, tak se mi tam vytvoří složka, která se jmenuje 100. Nic jiného to není. Tak teď byl pro ten systém a teď ještě uděláme sud se svého images, což bude datastore typu images a transfer zase přes SSH. To říká jenom to, že až budeme ten image nasazovat na ten hyper, tak se bude dávat SSH. Pokud tam máte nějaký NFS mezi tím, tak tam dáte, že to je shared a je to vaše starost, aby to nějak zařídili, aby všechny ty nody viděli ty samé složky. Už tam něco, jo, už je tam ta 101, už na to ten Shadowler přišel a nasadil nám tam ty složky. Za chvíli by měla naběhnout ta druhá. Tak, další bod máme. Jo, jdeme nakupovat. Teď bych si mohl buď nainstalovat nějaký můj virtuál a udělat si kontextualizaci a zase se s tím matlat. Nebo tady si takhle krásně vybereme, že chceme marketplace. OpenNebulí defaultní od toho C12G. Můžete si provozovat vlastní marketplace, což je super, když těm vašim, máte třeba privátní cloud a těm vašim zaměstnancům připravíte ty image, který můžou používat, aby to nemuseli pokaždé instalovat. My si tady vybereme TTI Linux a dáme import. A že ho chceme do osud se svého images. Defaultně tam defaultní, což je blbý, protože z toho bychom to nepustili. Má to 40 MB, takže by to mělo být docela fofrem. A tady, když si dáme, jo, ještě tadyhle, virtual resources, to už je to, co na tom běží. A pak jsou infrastructure, to je to, co leží pod tím. Takže takhle je to pěkně rozdělený. Tady OneFlow zavřem. Takže v images už by měly být teď ještě locked, protože se ještě počítá nějaký CRCčka. Dobrý, už je ready. Takže teď máme ten image toho virtuálu, který potom nasadíme. Teď si vytvoříme tu template, kterou budeme nasazovat, kde bude ten image toho napsaný. Takže template se bude jmenovat sud, až to naběhne. Tady je trochu problém. Ve 4.6, respektive já mám nějakou zmršenou instalaci prohlížeče, no, a je to tady, že když se pouští tam to jQuery, to jejich, co tam mají, tak to párkrát padne a chvíli to běží a chvíli to neběží. A když už se to pustí, tak už to běží. To je nějaká moje chyba někde tady. Oni tam mají Debian, myslím, můžeme se podívat. Já si tady ještě zavřu ten můj druhý cloud, aby se mi to nemotalo, aby se nestalo, že bych to napsal někam jinam. Images, jo, to tam. Můžeme se podívat do toho marketu. Zobrazíme si všechny položky. Je tady nějaký Debian squeeze. Mají tady připravený Debian pro KVMko, pro Zen. Debian 7. Já s tím jsem měl nějaký problém, že když ty image byly velký, tak mi nešlo to stáhnout. Nevím, jestli je to tím marketplace, nebo tím, že to mám nainstalovaný trošku jako zvláštně a jinak. Ale taky v mailing listu taky říká, že jim to nějak padalo. Nevím, jestli to půjde stáhnout. Ten TTI Linux funguje vždycky. Mohl těch 40 MB by se dal možná i na disketě přinést. No, na pár disketách. Od toho byl rárný, aby se to mohlo rozdělovat. No, to jsem nepoužíval.
Jo, super, naběhlo to. Takže bude se to jmenovat SUD TTI Linux Test. Do toho nejmu je dobrý si psát už jako všechno, abyste viděli, co v tom je, protože to description pak není vidět. Tady to zmiňovaný, že memory chceme míň, no a už je tam nula. Takže tam dáme 64 mega, to myslím, TTI Linux to bohatě stačí. A další věc, já na tom Hyperu mám dva procesory, takže kdybych tady dal jedna, tak tam to je, kolik se pro to rezervuje, pro ten virtuál. Když bych pro to rezervoval jeden procesor, tak tam nepustím víc jak dva virtuály. Takže já tam udělám takový pěkný trik, že mu dám 0,25 procesoru. Ne, to on jako dostane jednoho reálně, ale když máte třeba stroj, který má 16 procesorů, tak nemá úplně cenu moc jako třeba tomu stroji dávat 4 procesory, protože ho použije minimálně. To pak úplně ztrácí výhody té virtualizace, takže jako záleží, jaký máte zátěž. No. No a proč? A tam nejde udělat, třeba já to tady mám, že mám na těch virtuálů dva až 4 procesory, celkově jich mám já něco 24 nebo něco takového. No a když je nepoužívají, tak OK, ale můžou, že jo, když třeba jednorázově něco potřebujou, tak je můžou využít. A to tady nejde. Tady jako co jim dáš, tak to je jenom jejich a nikdo jiný jim do toho nemůže, přesně, to je prostě jako napitla. Přesně tak, tady je to udělané proto, aby se ti na jeden hyper nenasadilo moc virtuálu. Že ty řekneš, fajn, chci mu vyhradit, že musí mít takovýhle výkon. Možná, že to, někde se to dá obejít, někde vypnout, nevím, nehledal jsem to tam. A to samý pro paměť, já můžu udělat memory overcommit. Prostě a každý... V tomhle rozhraní, co tam teď máme vyklikacím, tak to na ten hyper nasadí jenom tolik virtuálů, kolik je součet těch jejich pamětí. Nebo se to dá obejít tím, že tomu procesoru mu dáš míň a ta ramka, ta se dá, myslím, overcommitnout. Je to jenom nastavení. Myslím, že se to dá ještě někde upravit. Potom tady ve storage vybereme, že chceme TTI Linux. Network tam žádný nemáme, ale můžeme tam pak něco dát, když to budeme zkoušet. Já se kouknu na bojet poznámky, co tam mám dál. Jo, OS booting. Tady je takový vtipný, že defaultně, když to nedáte, tak to dává i686. Což se vám u těch nových vašich virtuálů úplně nehodí, já jsem to taky docela dlouho hledal, proč mi to nebootuje. Takže tady, když instalujete něco normálního, tak tam vybrat 64, když to je TTI Linux, tak i686. Další věc je input-output, tady si vybereme, že chcem VNC do toho koukat. V kontextech tam se píše třeba SSH klíč, takže tam napíšu se z toho DSS, můj klíč. A to vám potom nasadí do lomeno někam, kam si to nastavíte. To je všechno hotovo. Teď si dáme create. A měl by se nám tady vytvořit template. A potom je virtuální stroj, si dáme tady. A dáme si VM1. Chceme ho jednou. A tenhle template. A se teď pomodlím. Teď je to pending a za chvíli by se to mělo nasadit. V logu teď to hází hrozný řádek, jakože to vybírá datastore, kam to dá a vybírá si to. Dá se vybrat různý strategie toho nasazování na ty hypery. Buď se to snaží jako držet na jednom a ty ostatní by se dali vypnout, nebo rozhazovat to, nebo vlastně po nějakých skupinách dávat dohromady. Aha, takže něco neprošlo. Tak takhle to přesně vyjít nemělo, koukneme se, aspoň si budeme něco debugovat. Je to varlock one krát. A teď je taková krásná věc, že si to dáme tady delete recreate, což nám ho smaže. Vytvoří nám ho znova. Tady aspoň vidíme, jak to tam běhá pod tím, že si ten one daemon jednou za čas monitoruje ty hosty. Kouká se, využití procesoru a takovýhle věci na ty datastory. Už je to file znova. Aha. Takže ten nám neběží nějak. Jo, host key skore, tak to je ono přesně, no. Takže od někam někam nám to nefunguje. No, to jsem ale dělal, ne? Já si myslím, že jo. To je dobrá myšlenka, to je taky možný. 104 na 28, tak to funguje z toho.
z jedničky na dvojku, respektive z ničeho na dvojku. To jo, ale já z toho poznám, protože bych to musel moc číst. No, a tak to jsem teď dával, že jo? No tak, když... Jako když... Já... Ne, mě by to běžet pod tím OneAdminem, pod kterým jsem teď. Já to zkusím ještě zpátky. Ono, jako, ať je to divný, tak to používá i tu zpětnou cestu. 4.14. Tady taky. Zkusíme to pustit ještě jednou, nebo se tady kouknem do logu, který je taky poměrně docela dobrý. A když ne, tak prostě to tam prostě nakopírujeme, no. Tam někde v tom logu se zanikl přímo ten RSA command, který... Kouknem. Tam, tam, tam. Co se to musí udělat? No, to je taky možné. Mám tam ten T-Max. No, tam T-Max. A ten to webový klikátko tím ty logy nějak nevypíše, nebo nedorazí něco? Jo, vypíše, jo, tam je napsáno error executing image transfer. Jo. Aspoň to bude trošku zajímavý. Teď jsem se nějak zasek. Jo, v tom logu jsem chtěl to najít. Jo. Command execution failed. Já myslím, že asi skončíme u toho, že tam nakopíráme prostě ten nebezpečný konfigurák, který vypadá takhle. Jo, je to sprostěrné, ale pro demonstrační účely to myslím, že byste mi to mohli odpustit. No, tak už jděte domů, no. No jasně, no, to se máte blbý. Teď schválně si půjde STPčka na to, jo. 47, 32, 140. Ještě ro, ne. Pohodě, jako. Ale permanently added ti to napsal. Jo? To vlastně teď napsal, jo jasně. Teď řídí to uložil do zřejmě. Jo, už to znám. Jo, to už to ví. To je to skvělá věc. No, jako, ono je to fakt v tom návodu. Tak jo, no. Ono možná, fakt já nevím, čím to je. Určitě byste to vydebugovat, ale teď na to úplně není úplně správná okamžik. Ještě, jak já tady furt dělám ten recreate, to je krásná věc. Ten image může mít dva stavy. Buď je jako persistentní, že vám drží, že když se to nasadí, tak se ten image vezme a ten virtuál do toho zapisuje. Nebo je neperzistentní, což znamená to, že když se to nasazuje, tak se udělá z toho, podle toho, jaký máte datastore, se vám z toho buď udělá kopie, nebo jenom snapshot. Vy jste něco děláte, až to zkazíte, tak dáte delete recreate, ono si to znovu udělá snapshot a jste zase v tom stavu, kde jste byli předtím. Což je super, když se něco zkazíte, tak vidíte, že to otočíte a ono to jede znova z toho samého. No, ale tady se to řeší úplně jako bez toho, aby se to šahal. Jo, jako je to snapshot, akorát je to takový docela hezký na používání, no. Já mám třeba na tu... Záleží, jaký máš datastore. Když máš SSHčkový, tak se asi bude tahat znova. Když máš ten shareovej, tak se tam se s tím udělá nějaký hardlink a z toho hardlinku se pak dělá že se ti udělá hardlink, a z toho hardlinku se udělá snapshot. Nevím, tak nějak to tam funguje. Neřešil jsem to přímo, nekopíruje se to. Můžeme se na to pak podívat. Teď už s tím ošklivým sprostým hackem to tady funguje. Že už máme tady krásně to, že už tady máme tady Linux, kde vůbec nic nefunguje, ale běží tam Linux. A můžeme si vyzkoušet, tady bude dotaz na tu síť. Takže já tenhle ten image zahodím. A tady v templateu, respektive tady mám virtual networks, takže si dáme, vytvoříme další síť, sud síť, která bude IPv4ková nuda, kdo by se s tím psal. 1.0, maska nějaká, norma C, 5.5.
DNS nás zajímá. A tadyhle bude ranged. To znamená, že to použije celý ten range, který jsem tam já nandal. Dá se tam nandat, že tam jsou kombinace IP adresa, MAC adresa. Takhle to třeba provozuji na Bubenči, že mám jedno C, tam takhle nandalím těch adres a ono si to z toho vybírá. A tady dáme BR0. To jsem vám zatajil teda, že tadyhle je, že tadyhle je nějaký bridge udělaný, ten BR0. Kde je BR? To je už pro ten libvirt. To už jsem nedělal já, to už si udělal samo. BR, CTL. Cože? Jo, já jsem one admin, ten může prd. Brd se tohle show. A v tom bridge je jenom to ETH 0. A tam se nám pak budou přidávat ty interfejsy. Takže já si tady dám default model. A tím jsem si vlastně vytvořil virtuální síť, že říkám, můžeš si tam používat tyhle ty IP adresy s tímhle nastavením. Kdybych tam dal něco jiného, tak se tam dá třeba udělat, použít ten open vSwitch, nebo ty další typy sítě. Tady si upravím template. Že dám update, teď zase poběží ten hrozný jQuery, který spadne, což neříkám, že je jejich problém, možná je to u mě. Dá se to udělat i v tom, jednou počkáme, pak to ukončíme, on to půjde. Dá se to udělat i v tom command lineovým rozhraním v API, ale je tam potřeba editovat to XML, což tady se mi úplně nechce tady, protože bych to určitě rozbil. Teď to killneme, on to pak naběhne. Možná. Tak prý, ne? Můžeme se zatím podívat tadyhle. Už něco bude vidět. One host, show. Jo, musím to dělat na tom hlavním. Možná list. Tak tady už je vidět, že tam mám ten. Že tam mám ten jeden not. Když dám one template list, tak tam je tam moje template a můžu dát one template show 0. A tam se mi vypíše ta konfigurace. Jo, už nám to naběhlo. Jo, KVMko. Ten virtuál netuší, v čem je puštěný. Ta kontextualizace v mailing listu to řešili. Já si přiznám, že jsem 5 let nešáhl na vidle, takže jsem to neskoušel, ale myslím, že to nějak vyřešili. Tam jde o to, aby tam se totiž ten kontext se vytvoří takovýhle texták někde tady. Takovýhle texták, který se v Linuxu to funguje tak, že se ti do mnt kontext připojí tenhle texták, udělají se ti z toho nějaký proměnný, který ty pak skriptem přečteš a nastavíš to podle toho. Že tam máš jako skript, který si to vezme a nastaví to. A ve Windowsech to možná tak nějak jde. Přiznám se, že netuším, ale údajně to jde. Ne, to se připojí jako, má se to v tom libvirtu tváří jako CD-ROM. Takže nějaký to ISO 96 něco. Ale jak to děláš, ten virtuál pustí? Ten virtuál to má jako druhý disk připojený. Jako když do virtuálu připoješ instalační CDčko, tak tohle se tváří úplně stejně. Akorát je tam jeden soubor, který se jmenuje context.sh. Jo, ale ono to pustí samo přece před instalací. No. Ten virtuál je upravený, jo? Ten virtuál je upravený tak, že mu řekne, hele, připoj si tenhle CDčko, vem si tady ty proměny a nasaď si to tam. Jo, takže tam svůj obraz CDčka strčit nemůžu, když není upravený. Můžeš, ale nebudou ti tam fungovat tyhle ty věci. Uděláš to jenom to, co je v tom. Tady se mi toho půlka ztratil, ale tady v network si jenom kliknu, že chci používat tuhle síť. Updatenu si to. A teď to trochu rozjedeme líp. Vydáme instantiate, což je to samé, jako když přidám virtuál. Bez toho má test pomočka $i a chci jich 5. A ve virtuálních strojích by mi to mělo také pomoct naběhnout. Chvíli to bude trvat, protože se to máme virtuál ve virtuálu, na kterém běží ten node a bude se nám to tam SSHčkem kopírovat. Takže i těch 40 mega chvilku trvá. A než si toho scheduler všimne, tak to taky to. Ale pak bychom si to měli normálně pingnout mezi sebou, respektive, protože tohle to je na zafarvolen. Musí ta síť tam to vypadalo, protože tam dá nastavit IPv4 nebo IPv6, je možný tam nastavit tomu jednomu templateu, aby měl jednu IPv4 a jednu IPv6 adresu. Jako nevím, normálně myslím, že to nepůjde, můžeme to vyzkoušet. No. Test. Ne, type jeden nebo druhý.
Možná, že to půjde v nějaké konfiguraci. A dokázal bys to potom udělat tak, že by si, nevím, jak to dělá ten kontextualizační skript, ale myslím, že to taky neumí. Ale dokázal bys to udělat tak, že by si přečetl ty dvě adresy, dal bys to na jeden interface. Já jsem třeba měl, no. Jo, to je ten textový, no, ale. Ono to funguje tak, že to jenom předává, tady by někdo update. Že to jenom předává takové proměny. A teďka ještě, když se zeptám, standardně třeba tady v tomto wizardu je jedna síťovka v jedné, řekněme, VLANě. Že bych chtěl dvě síťovky, každou v jiný VLANě a na jedný třeba IPv4, na druhý IPv6. Tak to právě není problém, tady se vytvoří se dvě sítě. Jakože ty sítě nejsou jako sítě, je to typ toho interfejsu, který tomu předává. Takže dva. Já jsem třeba řešil, že jsem potřeboval z nejmenovaných důvodů mít 255 interfejsů na jednom virtuálu a to nejde. Protože v KVM-ku se dá pustit jenom 30. Možná, že je na to nějaký patch, ale mně to prostě nešlo. A zároveň to neumí to, že by to udělal jeden interfejs a přidalo to víc adres. V té implementaci, co to je teď, to neumí takhle. Vždycky interfejs, jedna adresa. Další podvod je, že ten TTI Linux, tam to funguje opačně, že to podle IP adresy si to vygeneruje MAC adresu a přidává to vždycky C. Takže já jsem měl lomeno 23 síť a hrozně dlouho jsem na to koumal, proč mi to nešlo. V ty kontextualizaci, co mají v tom repozitáři, tak tam už to funguje líp. Tam už se tomu dá nastavit. A celá ta kontextualizace funguje jenom, že to jsou nějaký proměny. Když tady napíšeme sud SH a bude to mít proměnou 2014.05.06, tak do toho kontextu se mi přidá tohleto. Takže si tam dá se tam předávat cokoliv, když si to pak zpracuje za těma vašima skriptama. Tady už by to mělo běžet. Takže já si otevřu třeba 1.1. Aha, tak ne. A pingneme si, ježiš, nepingneme si, protože já tady nenapíšu čísla. A jo, napíšu numlokem, ale nějak to bude hrozně trvat. 192.168.1.5. Jo, tak si to pingáme se sebou, že to jsou na tom, jo, přes ten jeden bridge takhle trapně. Kdyby se to pak chtěli zkusit vidět v nějakým jako reálným nasazení, tak se můžeme kouknout na ten můj cloud, jak to běží, když budete mít chuť, nebo já vás stáhnout z restaurace. Tak to je asi všechno, co jsem pro vás měl připravený, co jsem vám chtěl ukázat. Kdyby jste měl nějaký dotaz, tak klidně to teď, nebo kdyby na konci té prezentace je na mě nějaký e-mail. Tady nějaký jako troubleshooting a tak. A klidně napište, kdyby to někoho zajímalo, rád se s váma někde sejdu na oběd, nebo tak nějak povídáme o tom, co by vás zajímalo. Koukám tady na tu kontextualizaci ve Windows, popisuju to na jejich blogu, že to přidali někdy 21. dubna teďka. No já bych to řešil v konfeře, teď někdy, ale přiznám se, že jsem to nečet, mám tam toho moc. Ne, tak to je nezajímavý jako Windows. Ne, tak jako já chápu, že to někdo že to potřebuje, asi tam taky to tam jde nějak pustit a něco přečíst. Minimálně určitě v C-čku by šel napsat nějaká věc, nějaký exe, který by přečetl ty kontexty a něco z toho udělal. Emulovalo klikání myši. Tak jestli tam ten kontext přijde jako C-čko, tak C-čko uměl to vřít i Windowsy. No. A napsat si prostě do login scriptu program, který se sáhne na C-čko a na základě toho pomocí příkazu regedit a net nastaví síť a nastaví... A nebo tam dát Cygwin, že jo? A napsat si všelu ten skript. A nebo PowerShell mají třeba Windows. Ten je krásný, že ta OPPO nebyla v základu vypadá takhle, jak jsem vám to ukázal. A potom jak už si to každý přizpůsobí, jestli si tam ty adresy bude dávat takhle nebo takhle. Je dobrý se držet těch základních, co používají při tom vývoji. Ale můžete si tam je třeba umí to přejmenovávat ty virtuály podle jména, takovýhle hlouposti. Cokoliv vám to může nastavovat, to už je na vás, co si jako do toho připravíte. To je jako s těma autama. Umělo by to takhle přidělovat místo těch IP adres přímo MAC adresy těm jednotlivým? Jo. Já ti to ukážu tady. Protože já jsem veškerou právě tuhletu, jak se to říká, kontextizaci, nebo jak to bylo? Kontextualizace, já jsem taky dlouho trénoval. No, tak já jsem ji vyřešil tak, že všechny moje virtuály mají prostě speciální MAC adresu. A na tu MAC adresu je pevně nastavený IP
DHCP server. Aha. A i šestková adresa se používá taková ta slacková, která je odvozená z té MAC adresy, takže vlastně takže veškerou změnu, kterou potřebuji udělat, je, že změním MAC adresu a tím se změní IP adresa toho stroje. Takže to funguje taky v té Nebule, když se generují ty MAC adresy. Já třeba tady mám C-čkový blok veřejných adres a tam je to napsaný. Aha, měl bych tam být trošku víc, ale nevadí, běží jen ta jedna, která neběží. Výborně, ale tady je vidět, že tam je k téhle IP adrese končí to nulou, protože to je lomeno 23, ne 24. Tak je připravena tahle ta MAC adresa. Dá se to editnout, si to tam nastaví, jak bude potřebovat. Jo, to 93, 147, to 20, 32, to 69, 105 a to 0,0,0. Asi tak, no. Nějak to funguje, respektive dá se to i upravit. Když ta síť, tahle ta je zrovna jako range, že v té se to upravit nedá, ale když máš tu druhou, která je tady se vrátím zpátky, která, když máš tu, jak se to jmenuje, fixed, tak tady si dám nějakou adresu, MAC adresu a dám ETA, ono se tam přidá tenhle ten jako dvojice. Tak jo, jestli nic nemáte dalšího, tak já vám děkuju za pozornost, jestli dorazil takhle večer a přeju vám hodně hezkých cloudů.